Já se vám tady snažím pořád vysvětlit, že chováte se arrogantně. Ne! Já jsem si prostě objednal... Nesvěte na mě. Buďte ticho, poslouchejte, co vám říkám. Já jsem si objednal zboží. Ale Vy jste mi poslali mail, že prostě mi to dodáte. To zboží jste si neobjednal. To je dárek, jo? A já prostě, kde to koupím vám stavím? Kde to prostě, kurva, koupím vás? Tak se dívej něco prostě. Ale prostě... Neser mě, vole. Tak se podívám, vole, tam jdete. Papíry. Bude nějaký papíry, vole, tak se podívám, co to tam je. Co tam, kurva. Co? Musíme za tohle si zaplatit. Vy jste do mě strčil. Jsem do vás nestrčil, Vy jste do mě strčil, kurva. To si to. Co? Co to si já? Kurva, tak si to dám, tak si to, kurva.